What's the name? Je mu horko. A dělá, že je mrtvej. Zavírá. Jak utíká, jo? Je, dobrý. Abych tam radši nechal. Já už to tam vrnul. No, taky bych to tam nechal. Ono je to zrádné, ono to opaluje, i když nesmíš, je pod mrakem. Jak na jachtě v Chorvatsku.
Tak je to vidět, co mám na masku. Na Baden Platon. Někde, rozumíš, na Havajského kruhu. Na Vltavě, ooooj. Tady na všechno říkají pura vida. Pura vida? Chcete naučit, což je takový jako překladu čistý život nebo neskažený život. Pura vida je takový heslo tady na všechno. Tak děkuju, nashledanou, dobrý den. A je to pura vida. Je, tam je taky lenochod, kde vysí. Tam vysí. Tam vysí. Tamhle. Ale není, tam bude úplně blbě vidět. Nad těma tvojí malý skama, jo? Tam je, ano. Tamhle, ty koruně stromů až. Občas bývají hodně blízko, ty lenou chodí. Ty si napadíš tak na spátek. Když to mě našli teď. Si s nimi dáte selfiečko. Nebyte nějak dobro? Krásně banánový květy vidět tady, divoký rozkvetlý, z takových těch žlutých, těch budou banány v budoucnu, těch žlutých kousíčků tam. Už to vypadá jako malý banánek. Tady něco, je tady něco běží. Je štěrka nějaká. Leguán krásný. Je tam. Ten rozumím, ale toho už máme, já točím. A dva tam jsou, no. Jak tam dělají ten kříž na těch výstužích, tak tam jsou malí netopíři, kaloni. Ještě tam aspoň vlastně najdeme. Jo, tam je jeden thank you.
tak, jak jsi chtěl. Že u něj něčeho vystáčil, jak za sebou. Tam je blbě vidět, ale... Budu se jít.
Krokodýl do garáže. Krokodýl do garáže. No, jo, tak. Co to je? Mačka, chvílo. Garáže. No, krokodýl nešel, ani nevím, možná, že ho to budem mať. Já se podívám, jestli mají slepice. Tady se taky krokodýla. Tady šel do vody, šel do vody. Aha. Tady krokodýl je, jo? Určitě.